já říkám, to, já bych měl nějakou trému, že bych zapomněl jezdit na kole. To už jsou kolikátý závody, teď jezdí nějakých 5 let. Verčo, já natáčím, víš? Veru, ty máš novou bundu. Tak si vlastně vzdole pravá. Vidíš mě tam? Chleba nemusí. Jenom pár. Jenom pár. A pocici nebo peču? Peču. Až do a hned jak potleskám, to je prostě tak hodně takový. Jo? Objednu. Už pojede jedna Maďarka, ne, Slovenka, Kolárová, Slovenka a pak pojede Verča. Říkali, že by měl tenhle týden být takový ten přechod, jako byl tenkrát na toho Silvestra, minus 16 a 16. Máme závody furt.
Do I keep